Nadechněte se. V tomto jediném nádechu nasáli vaše plíce více než 25 sextilion molekul. Od těch, které byly vytvořeny před pár dny, až po ty, které jsou staré miliardy let. A mnoho z nich pravděpodobně prošlo plícemi lidí, kteří zde žili dávno před námi. Co všechno ale ve skutečnosti dýcháme? 78% zemské atmosféry se skládá z dusíku. 21% z kyslíku. A necelé 1% tvoří argon. Z těchto tří plynů je složeno 99,93% vzduchu. Zbývající necelá 10% obsahuje oxid uhličitý, metan a prachové částice. Každým nadechnutím do sebe vstřebáváme i škodlivé látky, které vznikly lidskou činností. Ty mohou způsobovat plicní, kardiovaskulární a nádorová onemocnění, nebo dokonce narušit naše DNA. Průmyslový rozvoj 20. století byl umožněn levným přístupem k energii. Důsledkem ale bylo časté plýtvání a také neudržitelný přístup k životnímu prostředí. Stav ovzduší v některých českých regionech patřil díky uhelným elektrárnám a průmyslovým podnikům k nejhorším v Evropě. V 90. letech proto došlo k radikálnímu opatření v podobě odsiřování elektráren. Druhá vlna modernizace přišla v prvním desetiletí 21. století. Jaký je dnes vzduch, který dýcháme? Situace v oblasti ochrany ovzduší je lepší, než byla před 20-30 lety. Podařilo se odprášit, odsířit velké průmyslové podniky. Hodně práce se udělalo v energetice. Takže ta situace prostě nesrovnatelně lepší. Ty tuny prachových částic, které se povedlo odstranit, jsou opravdu enormní. Takže v tomhle ohledu určitě se nám dýchá lépe. Před tím rokem 90 byly naprosto běžné situace, kdy koncentrace látek v ovzduší překračovaly imisní limity, kdy byly vyhlašovány smogové situace, byly vyhlašovány regulace zdrojů. V dnešní době k tomu příliš nedochází. V loňském roce nebyla vyhlášena žádná smogová situace ani regulace. V letošním roce byla vyhlášena, tuším, jedna smogová situace na Ostravsku. Ruku v ruce se zlepšením kvality ovzduší se za poslední dekády proměnili i největší znečišťovatelé. Před řadou desítek let to byly především velké zdroje znečišťujících látek, jako ocelářský průmysl, hutní průmysl, že jo. Jsou tady stále ale i třeba koksovny a podobně. Takže to bylo dominantní před řadou desítek let. Vzhledem k restrukturalizaci průmyslu v 90. letech se tato skladba začala vlastně měnit a nabývaly na větší důležitosti tzv. Lokální topeniště, to znamená to, čím lidé topí ve vlastních domech, a taky začala narůstat doprava. Obecně je pravda, že se kvalita venkovního ovzduší zlepšuje. To souvisí se změnou struktury průmyslu, lepšími ekologickými opatřeními, omezením spalování, omezením spalovacích elektráren a podobně. Ale záleží na tom, na co se díváme. Třeba když se budeme dívat na samotné atmosférické částice, tak v některých místech se zhoršuje jejich množství, prostě proto, že se to nedá úplně ovlivnit, anebo je pro nás těžší snižovat jejich koncentrace. Kvalita ovzduší se v posledních desetiletích zlepšila. Jak si ale stojíme v porovnání s Evropou? Jsme schopni držet krok? Česká republika v porovnání s ostatními zeměmi je na tom, když to vezmu v porovnání s těmi východními státy, výborně. Určitě se nám dýchá lépe než třeba v Polsku nebo v jihovýchodní Evropě. Oproti západu, tak tam máme právě ještě dluh z hlediska vytápění domácností a v oblasti, řekněme, energetiky.
V tom konání, řekněme, z hlediska ochrany ovzduší nejsme úplně sami. Je tady silný tlak i ze strany evropské legislativy, abychom měli vše v pořádku, abychom nepřekračovali imisní limity. To už nejsme u těch jednotlivých zdrojů, ale jsme vlastně v nějakém kontextu kvality ovzduší v určitém území nebo samozřejmě i na úrovni České republiky. Přestože se v oblasti ochrany ovzduší udělalo mnohé, stále má Česká republika jeden region, ke kterému má velký dluh. Ostravsko. Nejhorší oblast v České republice z hlediska znečištění kvality ovzduší je na severní Moravě. Pokud se týká toho širšího kontextu, tak právě tato oblast, ta Slezsko-Moravsko-Polská, představuje takový jako flek v tom středoevropském regionu, kdy ostatní oblasti jsou poměrně čistší a poměrně lepší. Jak je na tom teď Ostravsko? Pokud máme na mysli znečištění ovzduší, tak jako v podstatě dá se říct celá Evropa i náš region je na tom líp. To znamená, že vzhledem k snížení emisí znečišťujících látek se snížily i znečištění ovzduší, respektive ty škodliviny v ovzduší, jejich koncentrace, které dýchají i lidé. Platí, že tam došlo k radikální změně kvality ovzduší, ale pořád je tam celá řada těch domácností, které topí neekologickými kotly. Zhruba tuším, že to číslo nějakých 20 tisíc ještě přednedávnem bylo. No a pak je tam stěžejní přenos znečištění z Polska. To je samozřejmě velký problém. Tam jsou četná jednání s kolegy z Polska. Oni také začínají zavádět ekologické programy, především na domácnosti, ale i vlastně na podniky. Takže to je v kombinaci s neúplně, řekněme, vhodnou geografickou polohou té ostravské pánve, kde se to někdy v těch inverzních týdnech tak usadí, ten hrnec vlastně té oblačnosti nad tou pánví, tak v kombinaci s tímto vlastně to pak může vytvářet některé stavy, kdy dochází překračování imisních hodnot. Čili je to oblast důležitá, klíčová, my tam také směřujeme prioritně výrazné prostředky z Evropské unie a je potřeba samozřejmě dál na tom pracovat, ale je potřeba také být aktivní směrem k sousedům, aby také oni si odvedli svoji práci. Dobrý den. A dobrý den. Já jsem René Hradecký. Já Vladimír Burda. Těším mě. Dobrý den, také. Dobrý den. Já tady žiju od svého narození, tak od roku 1966. Tady bylo kdysi dokonce plicní sanatorium. Ano, ta budova tady ještě stojí pořád. Pořád je tady, ale už slouží jako léčebna dlouhodobě nemocných, protože plicní sanatorium by asi tady už nemělo úspěch. Ten dům nechal postavit můj dědeček v roce 1928 a to poté, co babička prodělala tuberkulózu a protože chtěl, ať žije na zdravém vzduchu, v čistém vzduchu, tak postavil tady dům, protože to byla vyhlášená rekreační oblast tady a byly tady nejdražší pozemky v Ostravě. Takže žijete na čistém vzduchu, jste rádi, že jste tady zůstali po svých rodičích? No, situace se radikálně změnila v roce 1953, kdy se zažnuly vysoké pece tady v sousedství a vlastně huť nás trápí od té doby do dneška. Byť samozřejmě byly doby, kdy to bylo daleko horší než dneska, protože bylo více toho hrubého prachu. Já si pamatuju jako dítě, že když jsme běhali venku, tak když jsem přešel po trávě, tak za mnou zůstal zelený pruh, protože ta tráva byla šedá a ten zelený pruh byl v té trávě, tam prostě byl. Čím se liší tato oblast od jiných oblastí v republice? Doprava tady nějaká velká není, domky tady jsou jako všude jinde a jediné, co se tady liší, tak je tady blízko huť. Tak jak je možné, že zrovna tady jsou až 9x překračovány třeba imisní limity pro benzapyren? Samotné ty, kteří to měřili, také je velice udivilo, že protože to měří v letě i v zimě, takže i v letě, kdy prakticky všude jinde ty filtry byly úplně čisté, tak tady byly černé.
A dokonce byly takové potíže tady, že ty přístroje nebyly schopny to znečištění změřit, protože po několika hodinách došlo k zanesení filtru a prostě už přestali měřit, že potom. Takže měli takovéto výpadky, když třeba byla nějaká vyšší koncentrace, když foukalo od huti, tak to prostě tady tak bylo a tím pádem některé úseky časové nebyly ani změřené. A když si vezmeme, jak tady to škodí to ovzduší, tak když se podíváme do statistik, tak skutečně tady tato oblast má o 2 roky kratší dobu dožití. Což není náhoda. A představte si, kolik lidí musí umřít, aby se to do toho proti celostátnímu průměru, aby se to do toho dostalo, jo? Aby prostě skutečně došlo k takovému zkrácení té doby dožití. Takže tady mnoho lidí předčasně umírá. Jednoznačně, pokud umírají jenom tady, tak to bude asi tím, že tady něco jinak než někde jinde. A to jinak je právě to vzduší, které všude jinde je celkem relativně normální, jenom tady ne. Takže asi něco na tom bude. Když prší, tak samozřejmě ten prach se smije. Takže vždycky, když si zjistit, co je nového v tom prachu, tak to udělám tady toto. Tak a vidíte? A tohle to tady padá, to tady dýcháme. Jo, a když můžu takhle před, no dívejte to se. Jo. No, to je tak. Jo. A to už je ten jemný prach, ale podívejte se, kolik ho je. To je prach, ve kterém jsou jemné kovové částice, protože jinak by se to takhle neblízkalo. Jo. Tak jedeme k huti, o které se domníváme, že způsobuje právě ty naše trable s ovzduším. A uvidíme, co tam bude. To, co tady vidíme před námi, tak je vlastně tady ten vysoký komín, to je elektrárna. Ty nižší komíny, co z toho jde taková ta pára s prachem, tak to je ocelárna. A ty dva komíny vedle, tak to je aglomerace, pak ten jeden, co je ještě vedle, to je taky aglomerace a pak tam jsou koksovny. Takže tady vlastně všechno pěkně na jednom místě. A tím se právě liší ta naše oblast od jiných oblastí v republice, protože domy, auta jsou všude, ale koksovna všude není. To je jenom tady. Zajímavé je to, že tady přibývá domů, že se tady staví. Myslím si, že to je právě dáno tím, že lidé už ten prach tak dobře nevidí, protože to je ten jemný prach, který není tak dobře vidět už. Takže si řeknou, to už bude dobré. Takže stojíme právě ve Vratimově a odtud je poměrně pěkný výhled na huť. To vpravo, takový ten komín, který kouří, to je koksovna. Zrovna vidíme, že tím směrem na Radvanice to jde a na Bartovice. Potom, když se podíváme na ty další komíny, některé nedýmí, protože to jsou odprášené třeba aglomerace. A potom tam máme vzadu takový ten obláček bílý, co vypadá jako, že to je pára. A z toho jde takový ta černá vlečka, tak to je ocelárna, která bohužel odprášená dokonale. Sice nějaké odprašení tam je, ale není to moc dokonale. A právě ta ocelárna by se měla rekonstruovat. Doufejme, že se toho dočkáme velice brzy. A ty velké komíny, co tam vidíme potom vlevo s těmi červenými pruhy, tak to je elektrárna. Ta je odprašená, odsířená, takže tam už to je v pořádku. Tam je to úplně čistý. Úplně čistý. Jako, spíše bych řekl, že to podstatně lepší. Nakonec vidíme, že tam ten prach z toho nejde. Míra škodlivosti prachových částic na naše zdraví závisí na jejich velikosti. Zatímco větší částice zachytí už horní cesty dýchací, menší doputují až do plic. A ty nejmenší mohou proniknout přímo do našich buněk v mozku. Tyto ultrajemné částice mají velikost maximálně pár desítek nanometrů, tedy zhruba tisícinu tloušťky lidského vlasu. Je to vlastně nanoprach, který vzniká lidskou činností, jako je například doprava, vytápění nebo průmyslová výroba. V dnešní době vlastně hlavní hmotnostní podíl těch částic jsou ty nanočástice, ty nejjemnější částice, které vlastně jsou biologicky nejaktivnější. Pokud je ta částice, která je směskou celé řady látek, i když nemusí být příliš toxická a dostane se do buňky, tak už jenom svým přítomností ovlivní nějaké biochemické mechanismy, které my všechny ještě neznáme, ale některé známe a ty všechny většinou fungují přes takzvaný oxidativní stres.
Oxidativní nebo oxidační stres je takový mechanismus, kdy interakci některých molekul s takovýmito vetřelci nitrobuněčními dochází ke vzniku, řekněme, takových radikálů. Jsou to látky, které jsou velmi reaktivní a způsobují další kaskadovité změny v organismu, které nakonec mohou vést právě k nějakým patologickým procesům a vzniku nějakých i onemocnění. Ten hlavní dopad na lidské zdraví, který vyplývá, řekněme, z epidemiologického výzkumu, tak je předčasné úmrtí na celou řadu onemocnění. Takže na tomto grafu vidíme přehledově několik vědeckých zdrojů, které prokazují, kolik lidí předčasně umírá na znečištění ovzduší. Řádově vidíte, že na celém světě to je několik milionů, řekněme, od 3 jsou ty odhady až po 8,8 milionů. Tam, kde je vyšší znečištění ovzduší, tak tam prostě umírají častěji a více předčasně. Škodliviny v ovzduší mají na lidské zdraví celou řadu dopadů. A důsledky lze někdy pozorovat přímo v našich buňkách. Tady vidíme buňky lidské plicní AP49, respektive jsou to nádorové buňky, které slouží jako model lidských plicních buněk. My hledáme takzvaná mikrojádra, to je vedle dvou základních jader, ještě nějaké mikrojaderko. To mikrojádro nám značí vlastně poškození té buňky při dělení. Jak se vlastně měří kvalita vzduchu, který dýcháme? Abychom to zjistili, vydali jsme se do výzkumného centra Recetox Masarykovy univerzity v Brně. Takže teď stojíme na střeše Masarykovy univerzity, na budově Recetoxu. Paní profesorko, co tady máme? Řekněte nám, máme tady spoustu měřících zařízení. To jsou vzorkovače na sledování kvality ovzduší. Vzduch je různorodá matrice, ve které máme plyny, tuhé částice, páry, vodu, krystalky ledu, podle toho, jestli prší nebo je zamračeno. A my vlastně podle toho, co chceme vzorkovat, co chceme sledovat, tak potřebujeme různé typy měřících zařízení. Každé tohle zařízení má vevnitř pumpu, která prosává vzduch přes nějakou soustavu filtrů. Ty můžou být umístěny třeba v této hlavě. Jejím účelem je například separovat od sebe různě velké částice, protože pro nás je důležité vědět, jestli částice v ovzduší jsou velké nebo malé. Takže tady nabíráme vzorky, pak jdou do laboratoře a tam je zpracováváte. Přesně tak. Tak se tam pojďme podívat. Pojďte. Takže vzorky se odeberou, dají se tady do toho zařízení, co přesně to dělá? Ty vzorky vypadají takhle nějak a protože nás nezajímá jenom, kolik ty částice váží a jak jsou velké, ale i to, co je na nich sorbované, nebo to, co bylo původně v plynné fázi, tak potřebujeme ty chemické látky, které se na filtrech usadily, dostat do roztoku, abychom je dál mohli měřit na hmotnostní spektroskopii. Takže toto jsou extraktory, kde vlastně takovéhle filtry v partronách umístíme do toho zařízení, je promýváno rozpouštědlem, všechny látky, které byly původně ve filtru, se dostanou do roztoku. Ten roztok se potom přečistí a odcházíme s ním na hmotnostní spektroskopii. V Recetoxu ale nezůstávají pouze u analýzy současných dat. Pod budovou se nachází rozsáhlý komplex biobanky, který uchovává biologické vzorky několika generací. Díky tomu mohou vědci sledovat to, jak se mění zdraví Brňanů v průběhu posledních desetiletí. Teď jsme v biobance. Tady se skladují tedy všechny vzorky, které pozbíráte. Ukládáte je do těchto velikých mrazících boxů, což jsou vlastně tekutý dusík při minus 150 stupních. Tady všechno vydrží po generace. Co všechno tady máte? My dokážeme měřit kvalitu ovzduší a zjistit, co je v něm právě teď, ale pokud se chceme dívat na dlouhodobé dopady životního prostředí na lidské zdraví, tak nejjednodušší způsob je sledovat člověka a to, jak se ty chemické látky akumulují v tělech.
My proto máme, kromě dlouhodobých monitorovacích studií, kdy měříme kvalitu ovzduší, vody nebo půdy, i brněnské populační studie. To znamená, že v Brně už se více než 30 let sleduje kvalita života populace a v posledních 5 letech součástí tohoto sledování je také odběr biologických matric. My pracujeme hlavně s novorozenickými kohortami. Ta nejstarší kohorta jsou děti, kterým už je dneska 30 let a sledujeme je vlastně od těhotenství jejich matek. A posledních 5 let ve spolupráci s Brněnskou fakultní nemocnicí sledujeme také novorozence, který se rodí v Brně vlastně v posledních letech. To znamená, že už druhou generaci. Mm-hmm. To je poměrně unikátní. Ano, zejména v České republice. Znát složení venkovního vzduchu je velice důležité. Ovšem nemusí to zcela ukazovat to, co všechno se skutečně do našich plic dostane. Každý z nás se pohybuje v jiném prostředí a mnoho nástrah na nás číhá uvnitř. Doma, v zaměstnání, obchodě nebo v dopravních prostředcích. Na Lékařské fakultě Ostravské univerzity dokáží přesně změřit to, co člověk dýchá v průběhu celého dne. Pomocí těchto aparatur my vlastně zjišťujeme osobní expozice poletavému prachu. Tato aparatura se umístí na člověka. Toto zařízení teda nemonitoruje život toho člověka, že by ho nějakým způsobem sledoval třeba, neobsahujete žádné audiovizuální zařízení, ale nicméně to čerpadlo nasává vzduch, který ten člověk dýchá přes tady tuto odběrovou vlastně sondu a na této sondě se zachycuje poletavý prach, částice, které v každém ovzduší jsou, na speciální vlastně filtry. Tuto aparaturu potom nosím 24 hodin, v některých případech i třeba 48 hodin, pokud se nepodaří odebrat dostatečné množství prachu nebo se vyskytne nějaká porucha a podobně. Tady v té odběrové sondě se zachycují právě ty poletavé částice prachové a takovým kaskádovitým principem se zachycují do několika frakcí. Nejdříve jsou tam ty hrubší částice a postupně jemnější a ta poslední frakce jsou právě ty nanočástice. Jakmile ty nanočástice jsou tam zachycené a my ukončíme ten odběr, tak tu aparaturu vlastně rozložíme, i vidíte, na některých části a každou tu frakci my potom vážíme tady na přesných vlastně analytických váhách. Téma udržitelnosti a potřeba chovat se odpovědně se pomalu dostává i do oblasti podnikání. Pro řadu osobností ze světa biznisu je péče o své okolí životní potřebou a rozhodli se být vzorem pro ostatní. Jedním z nich je i severočeský podnikatel a filantrop Martin Hausenblas. Já jsem asi před 12 lety předal firmu managementu a pak jsem se dostal do takové té fáze, že už vlastně jako vás ty dovolený točej, že to nemůžete dělat celý život. Jsem říkal, co já jako budu dělat v tom životě. Že? A to je celá dobrá krize taková, protože člověk je dost mladý na to, aby něco dělal a už jako vlastně jako v fuzovkách nemusí. To byl moment, já jsem šel na Saharu, tam jsem řešil jako takovým retreatu, co mám dělat a vlastně přišlo mi velký téma udržitelnost. Jo, je vždycky dobrý si najít jako nějaký smysl života, který se hned tak nenaplní a aby člověk měl co dělat do smrti, že? Takže jsem si říkal, tak jo, tak já se pokusím prostě, než zmoudří lidstvo, získat ještě trošku času, než zničíme ekosystém, protože jakýsi přírodovědec mi říkal, že když to tady jako zlikvidujeme, tak stačí prostě jeden velbloud, dva komáři, tři myši a 50 milionů let a bude mít biodiverzitu jako víno. Tak jsem říkal, aha, tak to je super, takže o biodiverzitu nemusím mít starost. No říkal, ne, o to ne, ale lidi to nepřežijou. Jsem říkal, aha, to já mám zrovna rád, jako by lidi. No. Takže to byl takový moment v životě a pak jsem se vrátil zpátky a už jsem říkal, hele, jako udržitelnost.
a můj společník říká, hele, jako biznis, prachy. A nakonec jsme se domluvili, že budeme udržitelně vydělávat prachy. A na tom jsme postavili vlastně takovou rovnováhu, že jsme začali zavádět věci, které mají ekonomický smysl a které současně navozují udržitelnost. Tak já jsem především podnikatel. A pravda je, že moc dobře znám ten tvrdý chlebíček každý den. A většina těch podnikatelů prostě každý den jako tvrdě maká na tom, aby se uživila, aby prostě zajistili peníze i pro svoje zaměstnance a tak dále. A věci typu jako fotovoltaika, elektromobilita, to jsou jako často takový, jako je, tak to je takový hezký a to, dneska na to nemám čas, tak až zítra a tak dále. Ale víte co, je taková divná doba, jo? Že každou chvíli na vás kouká z nějaký strany nějaký riziko. No, já jsem prostě přišel na to, že to nejlepší, co můžu dělat pro svoji firmu, je se prostě postarat, aby byla zabezpečená, aby byla stabilní. A tohle se mi vyplácí v tom designu, jo? Takže to doporučuji všem ostatním. Takže jestli můžete snížit spotřebu vody, snižte ji. Jestli můžete snížit spotřebu elektřiny, snižte to. Jestli můžete snížit prostě závislost na fosilních palivech, snižte to, protože nevíte, co přijde zítra. A dneska zrovna v této pohnuté době je to jako dvakrát vidět. Těžko se poradí podnikatelům, co jako udělat hned, jo? Ale čem chybu neuděláte, prostě flákněte na střechu fotovoltaiku hned. Prostě, kolik máte megawatt hodin roční spotřebu, tak to prostě tolik udělejte kilowatt peaků fotovoltaiky. A nebojte se kolmých stěn, nebojte se jihozápadních střech, prostě naopak. Takže to je první věc. Prostě. Druhá věc je, pokud máte pár lidí ve firmě a jezdí prostě po městě, tak tam dejte jeden elektromobil a řekněte, hele, přes den jezděte elektromobilem, nechte ho u baráku nabíjet přes den, tou fotovoltaikou na střeše, výborný. Další, co můžete udělat velmi snadno, je právě přechod na CNG, protože u CNG je dneska ta velká výhoda, že nejenom, že okamžitě vám spadnou náklady na benzín nebo na naftu prostě na půlku, ale současně máte poloviční uhlíkovou stopu, NOX jdou úplně k nule prostě a PM částice taktéž. Takže je to vlastně velmi rychlá náhrada a my to třeba u nás pojímáme tak, že se nám to vyplatí už zavést jenom třeba na tu limitovanou dobu, já věřím v elektromobilitu, ale prostě ta elektromobilita, inženýři tam ještě musí trošku zapracovat na těch baterkách, takže prostě do té doby, než ty dojezdy budou, aby to mohli používat naši obchodní zástupci, tak prostě budeme používat CNGčka a ty jsou úplně bez problémů. Velký podíl na znečištění ovzduší má na svědomí doprava. Škodliviny, které díky ní produkujeme, způsobují závažná onemocnění. Navštívili jsme specializované pracoviště Akademie věd, které zkoumá vliv zplodin na lidský organismus. Vytvořili si zde k tomu účelu dokonce umělé lidské plíce. Tak teď se nacházíme v biochemické laboratoři, kde zpracováváme vzorky z životního prostředí, zejména se týče znečištění ovzduší a my se věnujeme motorovým emisím, protože vlastně minimálně v Praze jsou motorové emise hlavním problémem z hlediska znečištění ovzduší a k tomu máme celou řadu biochemických, toxikologických a chemicko-analytických metod a vlastně když jsme s tím začínali, tak jsme ty vzorky zachytávali zde na velice jemné filtry. Tento obrázek je tvořen velice ultrajemnými částicemi, řádově desítek nanometrů, které emituje ten motor a které se přímo jaksi zažerou do těla toho filtru, takže to vypadá, jako když je to obarvené, ale ve skutečnosti je to nános těch částic, který je potřeba z toho nějakým způsobem extrahovat a po té extrakci se potom ty částice analyzují z hlediska toxicity a proto jsme vyvinuli takovýto reaktor nebo spíš teda expoziční komoru, kde jsme schopni umístit buněčné kultury, na které potom pouštíme zředěné emise přímo z toho motoru. Navíc tyhle ta komůrka umožňuje práci s takzvaně třírozměrnými kulturami. To jsou kultury, které využívají několik buněčných typů, které co nejlépe napodobují lidské plíce. Aha. Takže to je takový in vitro model pro lidské plíce a zároveň to i trochu nahrazuje studie na zvířatech, které samozřejmě z etického hlediska jsou vždycky problematické a musí se náležitě zdůvodnit, než se k ním přistoupí. Tady je 8 proužků, čili celkem je tady DNA od 8 lidí. Na tomhle sklíčku je
8x 850 tisíc bodů diskrétních, to znamená 6,5 milionu, které tento přístroj umí vyhodnotit jaksi bod po bodu. Jo. Což je naprosto unikátní záležitost a dá se to samozřejmě použít ke studiu právě mechanismů, kterým to znečištěné ovzduší působí na lidský organismus. Zdá se, že máme k dispozici celou řadu nástrojů a dat, které nám spolehlivě pojmenují škodliviny v ovzduší a odkryjí jejich viníky. Nás ale zajímá, jak jsme schopni tato data využívat v praxi. Nárůst dopravy trápí všechna velká města. Jedním z nich je i Brno. Město známe svou průmyslovou minulostí, ale také pozitivním přístupem k podpoře inovací a nových technologií. Jsme v Brně na odboru životního prostředí a zajímá nás, co Brno dělá pro to, aby se zlepšovalo ovzduší pro Brňany. My toho děláme hodně teda. Samozřejmě nás kvalita ovzduší zajímá. V každém případě za poslední dva roky jsme zaznamenali nejlepší kvalitu ovzduší za celou dobu, co ho měříme. To znamená asi od roku 1997. Máme tady rozsáhlou síť centrálního zásobování teplem, veškeré ty kotelny z uhlí přešly na plyn. Máme tady zařízení na energetické využití odpadů, tak tam se neustále zlepšujeme v tom, že tam přibývají stupně čištění těch spalin, ale naopak nám zase prostě přibývá doprava. Že? To je asi dneska asi ten nejzásadnější element znečištění ovzduší. Čili Brno se přeměnilo z toho těžkého průmyslového města na spíše technologické IT město? Přesně tak. Máme tady ještě navíc, vyrábíme to teplo energii z těch odpadků a tam samozřejmě jsme to postavili nebo zrekonstruovali spalovnu v roce 2010. To znamená, že v té době to byla nejlepší technologie, která byla dostupná na trhu. A máme ambiciozní plán tady postavit v těch fotovoltaických elektrárnách cca 40 MW. Jsme de facto na začátku, už máme nějakou realizaci za sebou, teď je v přípravě celá řada dalších projektů. V letošním roce chceme realizovat 40 až 50 fotovoltaických elektráren na majetku města. Na druhou stranu Brno je jedno z mála měst, které úplně nepodporují elektromobilitu. Nebo alespoň všiml jsem si toho, že parkování ve městě není zvýhodněno pro elektromobilitu. Dělá pro to město něco? Odbor dopravy teďka chystá upgrade celých těch pravidel, kdy elektroauta budou zvýhodněny i v modrých zónách města Brna. Vypadá to, že se kvalitu ovzduší v posledních letech podařilo výrazně zlepšit. Škodliviny se ale objevily jinde. Tam, kde bychom je možná ani nečekali. Třeba když používáme elektroniku, čistící prostředky, obaly na potraviny nebo jiné plasty. Částice z těchto věcí se uvolňují i ve vnitřním prostředí a my je vdechujeme. Některé naše studie ukazují, že koncentrace látek je vyšší ve vnitřním prostředí a všeobecně je to vnitřní prostředí škodlivější než to venkovní. Co je to nejnebezpečnější, co v tuto chvíli? To není takhle jednoduché, protože když se bavíme o tom, co je nebezpečné pro člověka, tak se vlastně nemůžeme dívat jenom na atmosféru, ale musíme se dívat na všechny expoziční cesty. A my jsme chemickým látkám exponovaní nejenom pomocí naší dýchací soustavy, ale spoustu toho sníme s jídlem, vypijeme s pitím, něco na sebe mažeme, stříkáme, voníme se, to znamená, my máme mnoho expozičních cest, kterými se vlastně tyhle látky dostávají do těla. Nejíst konzervy, protože jako z těch konzervových obalů je tam plno věcí, nejíst fast foody, protože všechny ty povoskované papíry, do kterých se to balí, mají perfluorované látky, které přecházejí do tuku a pak to s tím sníte. Jo. Kdykoliv potřebujete ochránit něco proti požáru, tak podle regulí, aby jsme tady neuhořeli, tak všechno je narvané bromovanými zpomalovači hoření. Čím víc se to zahřívá, tím víc jich tam je. Takže vaše počítače, klávesnice, mobilní telefony, to je plné bromovaných látek. Když na ně budete sahat, budete je mít na rukách.
Při hledání nebezpečných škodlivin nemusíme chodit daleko ani ve venkovním prostředí. Obyčejné eternitové desky jsou stále velmi rozšířené všude kolem nás. Tyto dříve oblíbené střešní krytiny s asbestovými vlákny jsou silně karcinogenní a dnes už naštěstí zakázané. V našich městech a vesnicích se s nimi ale budeme setkávat ještě řadu let. Já si myslím, že hodně se bavíme o CO2 a o oxidech dusíku, ale pro stavebnictví je takový příznačný vlastně hlavní znečišťovatel částice, mikrometrové částice znečištění, neboli PM2 neboli PM10, což jsou particulate matter. A ty jsou velice, velice jako nebezpečné pro životní prostředí, zejména teda pro zdraví člověka. A ty právě vznikají při tom těžbě, při té těžbě materiálů, které potom používáme při výstavbě budov. Provází nás asbest dekády a dekády. Jeho výroba skončila někdy koncem 70. let v Československu, možná až začátkem 80. let. A jako zásadní problém není ani jeho aplikace v podobě boletických panelů nebo právě eternitových krytin, ale jejich následná demolice. Eternitové krytiny v sobě obsahují vlastně část jakoby asbestových vláken, takže pokud vlastně ta demolice neřízená, to znamená nějaké schazování třeba eternitových krytin někam do nějakých kontejnerů, bez toho aniž bychom měli vytvořené nějaké ochranné pásmo, tak se uvolňují právě ty jednotlivé vlákna asbestové z té eternitové krytiny a můžou mít takový vážný dopad třeba na zdraví právě těch pracovníků, kteří s tím manipulují. Vzhledem k tomu, že v České republice je těch budov s obsahem asbestové zátěže poměrně velké množství stále, tak to považuji za velice, velice důležitou součást vlastně hospodaření a ochrany životního prostředí, abychom zabránili tomu té expozici těch asbestových vláken do prostředí. Eternit ale zdaleka není jediným škodlivým materiálem. Na stavebnictví je potřeba se zaměřit jako na celek. Na to, z čeho stavíme, a také na to, jak budovy užíváme. Při samotném provozu té budovy pochopitelně vznikají nějaké emise z vytápění. Pokud tam nejsou vlastně aplikovány obnovitelné zdroje energie, tak musíme uvažovat o tom, že i ze spalování třeba plynů taky vzniká nějaká emise, jak oxidu uhličitého, tak tam můžou být i částice třeba pevných látek, pokud ty kotle nebo to zařízení není dostatečně skalibrováno a zrevidováno. Pokud uvažujeme o eliminaci nebo potlačení uvolňování nějakých pevných částic, oxidu uhličitého, oxidu síry, NOXu obecně, tak se musíme už zamýšlet vlastně ve fázi projektové nad tím, jaký tam bude použitý zdroj vytápění. Poměrně velká řada jako domácností bude používat standardní konvenční zdroje, buď bude vytápět uhlím, nebo bude vytápět dřevem. Zatím to vlastně se ubírá tím směrem, že se aplikují ty nejmodernější kotle ve vysokých třídách, které mají dostatečný filtry k tomu, aby zabránili právě uvolňování těch pevných částic do ovzduší. Ovšem, nebyl bych zas tak obrovský optimista v tom, že během několika let, dejme tomu během jedné dekády, se to standardní konvenční vytápění v těch rodinných domech změní. Nicméně v kontextu toho, jak se vyvíjí teďka energetická situace, jsem relativně optimista, protože ta poptávka po těch bezemisních zdrojích, levných zdrojích obnovitelných, jde strmě nahoru. Jak z ekonomického důvodu, tak vlastně i částečně z toho důvodu znečišťování ovzduší. Takže tam jsem optimističtější. Tam si myslím, že ten směr je dobře nastaven a opravdu každá krize může přispět vlastně k tomu vývoji jako dobrým směrem. Nejhorší z toho pohledu znečištění jsou právě zimní měsíce, kdy se v domácnostech topí, odcházejí větší emise, než je v normální situaci. Na druhou stranu druhé takové maximum je paradoxně v létě, kdy naopak nabývá na důležitosti koncentrace právě toho přízemního ozónu,
který také působí nepříznivě na zdraví obyvatelstva. Takže z tohoto pohledu jsou asi nejlepší, řekněme, jarní a podzimní měsíce. Zdravějšímu ovzduší může pomoci každý z nás. Někdy stačí málo. Přistupovat šetrněji ke spotřebě energie nebo využívat ekologičtější způsoby dopravy. Já jsem viděl jeden krátký klip, jmenuje se to Lekce leadershipu od tanečníka, Leadership Lesson from Dancing Guy, na YouTube. A tam je týpek, který tancuje na pláži sám jako blázen. A lidi na něj koukají jako na blázna a říkají, ježišmarja, co je tohleto prostě, jo. Ale co je zajímavé, je, že za chvilku se k němu přidá druhý a tancuje s ním. A pak se přidají další dva a pak se přidají čtyři a za chvilku ta pláž jako celá tancuje. A ten závěr pro mě toho byl, že když vidím někoho dělat něco úžasného, tak je super, když ho podpořím. Protože to je to, co rozhoduje, jestli to bude blázen anebo ten lídr. No a vlastně, když přišly ty první elektromobily, tak jako já jsem okamžitě věděl, už jsem říkal, ne, nekupujte mi žádný další fosilní auto, já nechci, já už si počkám prostě na elektromobil. A vlastně někdy v roce 2012 jsem prostě skutečně si pořídil elektromobil a bylo to skvělý rozhodnutí. A jako nebylo to o tom se s tím měli ukazovat, ale bylo to o tom prostě prošlapat tu cestu a pomoct prostě v těch těžkých začátcích, jako kdy skutečně to bylo o tom, jestli se to, ty auta prodají nebo neprodají, o tom, jestli se jako ten příběh té elektromobility rozjede nebo nerozjede. Jak dlouho starostujete v Příčanech? Tak starostou jsem tady už roka čtvrt, předtím jsem dělal místo starostu. My jsme teď v takovém údolíčku, je tady potok, je tady lávka. Dřív to bylo vlastně místo úplně o ničem, ale teď tady vidíme spoustu lidí na kolech, kočárky, běžci tady běhají. Co se tady stalo? No, trefil jste to, protože ještě před dvěma, třema lety tady byly kopřivy. Tady neprošla živá duše. Dneska tomu říkáme pohodové údolí. Nad námi je Mlýnský rybník a takové nejkrásnější panoráma s pohledem na centrum města. A tam pokračuje cyklostezka směrem ku Praze. A je to vlastně hlavní spojnice pro pěší a cyklisty ven z města. Kolik to má kilometrů? Od Prahy až do Mnichovic ta cyklostezka měří přes 13 kilometrů. Ony Říčany jsou vždycky byly takovým vzorem, nejenom v cyklistice, ale vy jste přistupovali k dopravě i v jiných oblastech poměrně razantně. Ta čistá doprava, to je pro nás samozřejmě velké téma a jsem rád, že i v těch minulých letech se podařilo alespoň ty dílčí projekty realizovat. Ale tahle ta cyklostezka je zdaleka největším projektem, který se nám podařil a ta situace se úplně změnila. Na jednom, tak na druhém konci města máme takové sčítače, které počítají vždycky od půlnoci, kolik tam projde nebo projede lidí. A v letní sezóně to bývá i vysoko přes 1000 lidí denně. Většinou se říká čistá doprava, to jsou ty auta. Ze spalovacího motoru to dáme na to elektro a podobně. Ale já v čisté dopravě pořád vidím tu chůzi, kolo, prostě základy lidského bytí. Naučíme se zpátky chodit, naučíme se jezdit na kole. To je pro mě čistá doprava. Teďka jsme vlastně v Říčanech a já si myslím, že to je ideální město docházkové vzdálenosti. Obyvatelé v Říčanech, teďka nehovořím do Prahy, jo? To je trošku jiná otázka, ale pokud tady bydlí, pokud tady mají školu, pokud tady mají zaměstnání, nedokážu si představit, že by měli jezdit autem. Před 20 lety, když jsme řekli, pojďme vybudovat cyklostezku, tak jsme byli bráni za magory. Jo? Proč, kdo by jezdil? Ale dneska, a to, je to nové nebo je to už jako normální? Já jsem rád, že mám možnost, a ty de facto taky, když ty zázraky, najednou je nová cyklostezka Říčany Praha. Jo, to je pro mě něco nového, pozitivního, atraktivního a mimo jiné, tady jsem si fotil lidi, maminky z kočárky, když je to pro ně neuvěřitelně atraktivní. Tady ale před rokem nemohli jít. Takže co je nové? Nové je tady ta cyklostezka, která přináší nové možnosti. Plán udržitelné městské mobility je nebo rovná se podpora čisté mobility, podpora čisté dopravy, podpora aktivní mobility a s tím se odvíjí de facto strategie a cíl a vize toho města.
Ta největší výzva je, abychom ten plán řetězecké mobility dělali poctivě, abychom mu věřili a podle toho i plánovali. To je to manažerské rozhodnutí. A pak druhá výzva, ta je daleko těžší, ta míří na mě, na tebe, na vás. Abychom brali jako osobní výzvu zamyslet se, jakým způsobem se chovám ve městě, jaký způsob dopravy zvolím. Dlouhodobé znečišťování ovzduší má negativní vliv na počasí a přispívá i ke změně klimatu. Vydali jsme se do Českého hydrometeorologického ústavu, abychom se podívali, jak konkrétně lidská činnost s počasím souvisí. My jsme teď na vašem pozemku, máte tady spoustu měřících zařízení. Můžeme se na některé z nich podívat? Samozřejmě, můžeme se podívat, jsou tady v zásadě dvojí přístroje. Jedny sledují to znečištění ovzduší, to znamená koncentrace polétavého prachu, oxidu siřičitého a dalších. A pak tady přímo na pozemku měříme základní meteorologické charakteristiky. A zrovna tady na pozemku máme jak historické přístroje, které už se nepoužívají, tak ty, které se aktuálně používají. Tady je v různých patrech výškových nad zemí měření teploty a v podstatě se zjišťuje, říkáme tomu teplotní gradient, to znamená, jak se mění teplota vzduchu s výškou, což většinou zajímá meteorologii a klimatologii v takovém profilu, který je sahá v atmosféře hodně vysoko, ale například zemědělce to zajímá i z toho pohledu, jestli jsou přízemní mrazy, nejsou a do jaké výšky potom ten přízemní mraz sahá. Takže tohle je třeba to, tento typ měření. Co je tady tohle vedle? Tady jsou na ukázku různé typy měření směru a rychlosti větru, ať už teda je tady Robinsonův kříž takzvaný, to jsou ty naběračky točící se, které nám říkají, jak rychle vítr proudí, potom jsou tady větrná směrovka. To už jsou, řekněme, historické přístroje, protože dneska měříme na ultrazvukovém principu tady tím prostředním zařízením, takové paroží, které je schopno detekovat, odkud vítr fouká, jak rychle fouká, na základě ultrazvukových signálů, které si mezi sebou ty jednotlivé části toho přístroje vyměňují. Za vším hledejme dneska fosilní paliva. V okamžiku, kdy spalujeme fosilní paliva, tak do ovzduší se dostává, kromě toho, co jsem říkal, kromě těch škodlivin, například i skleníkové plyny, nejčastěji se zmiňuje oxid uhličitý, což v zásadě není škodlivina. Oxid uhličitý je zcela standardní, běžnou a dobrou součástí atmosféry. Problém je, že spalováním fosilních paliv přidáváme ten oxid uhličitý do atmosféry příliš rychle a krajinný systém, ten takzvaný klimatický systém, si s tím neumí poradit. A koncentrace skleníkových plynů, nejenom oxidu uhličitého, ale třeba metanu a dalších, v posledních desítkách let až jednotek století prudce stoupá. A samozřejmě ten klimatický systém na to reaguje tak, že se například otepluje nebo se mění režim srážek. A to je další věc, kterou my se jako změna klimatu nebo oddělení změny klimatu zabýváme. V okamžiku, kdy se například otepluje a začne odtávat permafrost, tak je zcela logické, že z toho permafrostu se bude uvolňovat metan. A metan je docela nebezpečný skleníkový plyn, který otepluje atmosféru a tím se dostáváme do takové spirály, že čím více se otepluje, protože například spalujeme fosilní paliva, tak tím více dostává permafrost a dostává se více metanu do atmosféry a dodatečně se otepluje. To je jedna z těch zpětných vazeb. Takových zpětných vazeb najdeme v klimatickém systému velké množství. Například se v poslední době často mluví o tom, že nám odtává Arktida, to znamená, že ubývá plovoucí led kolem Arktidy, kolem severního pólu. Tím se mění radiační bilance, méně slunečního záření se odráží zpět do atmosféry, ale je pohlcováno v oceánech a zase se dodatečně otepluje. To znamená, protože se otepluje, tak se nám dodatečně otepluje, protože potom se mění radiační bilance. To je další zpětná vazba, která způsobuje něco, čemu se začíná říkat klimatická spirála. Šetrný přístup k využívání dopravy a energie je jen jednou z cest ke zlepšení kvality ovzduší. Nutné je dát prostor i přírodě, která nám může pomoci alespoň částečně napravit škody, které jí způsobujeme. Dalšími podpůrnými opatřeními, které poslouží k tomu, aby se nám dýchalo lépe, tak určitě je zeleň.
ať už ve městech, městská zeleň plus výsadby stromů, protože oni mají i efekt, řekněme, izolační, že dokážou třeba odizolovat některé emisní zdroje od těch, kde se třeba, nebo od těch míst, kde se pak třeba bydlí, nebo jsou tam nějaké aktivity spojené s lidmi. Mají sekundární efekt i sedimentační, to znamená, že přitom na sebe nabalují určité prachové částice. Takže v tomhle ta zeleň ve městech je důležitá a platí klíčová věc pro tu zeleň je, že má dneska klíčovou roli z hlediska ochlazování intravilánu, že dochází samozřejmě k takové, řekněme, klimatizaci těch míst urbanizovaných. Čili to má dvojí efekt a ministerstvo dlouhodobě podporuje programy na výsadbu stromů v intravilánech měst a obcí, ale nejenom, jsou to i třeba polní cesty, aleje a tak dále. Prostě ty stromy dneska mají efekt i hlediska ochrany klimatu, to znamená, že vážou na sebe CO2 a jsou na to studie, že když vysadíme miliony stromů, tak si trošku vykompenzujeme ten vlastně tu emisi těch skleníkových plynů. No a co se týká lesů, tam samozřejmě je potřeba hlavně diverzifikovat naše lesy, protože tak jak se otepluje planeta, tak od určité nebo do určité nadmořské výšky prostě je dneska už jasné, že nevydrží některé původní nebo původní, řekněme, porosty, které vysadil člověk, ty smrkové monokultury, a tam je potřeba samozřejmě řešit to jinak, diverzifikovat, vysázet listnaté stromy. Proto, abychom přiblížili vlastně informace o kvalitě ovzduší běžnému uživateli, který neví, jestli koncentrace 50 mikrogramů PM10 je moc nebo málo, tak ve spolupráci se Státním zdravotním ústavem byl vytvořen index kvality ovzduší, který shrnuje vlastně všechny relevantní informace o znečištění ovzduší do jednoho čísla, které je i vzhledem k takovému potom barevnému semaforu poměrně jednoduché k zapamatování a běžný uživatel nemusí studovat předpisy, jaké jsou koncentrace povolené, jaké už překračují dané hodnoty, ale vidí na první pohled, jestli ta situace je dobrá nebo špatná. Dneska už neexistuje nic, čím bychom jako v 90. letech, že bychom ocířili elektrárny, tak prostě došlo k největšímu skoku ke zlepšení a dneska už není nic. Dneska to je prostě souhrn obrovského množství nebo množina obrovského množství opatření, které stojí velké peníze, ale ten efekt už není tak velký. My tam nemáme žádný skok, spíš k tomu, abychom jako dál eliminovali právě částice, jako i pevné částice znečištění. Hodně se zaobíráme oxidem uhličitým, což je samozřejmě v pořádku z hlediska k vývoji klimatu a tak dále, ale myslím si, že tam budeme potřebovat jako daleko masivnější nasazení obnovitelných zdrojů a daleko jako celou transformaci, tranzici vlastně i dopravy. Jako hodně se o to bavíme, na trh vstoupily regulace v podobě evropské direktivy, která se jmenuje Stage 4, Stage 5, a ty Stage 5, což je pro dopravu, jako těžkou dopravu, tak už tam jsou regulace velice přísné a výrobci jako dopravní mechanizace se tomu dost jako uspůsobili. Takže tam vidím, a stejně tak Euro 5 a Euro 6, jsou tam zákazy vjezdu těch těžkých mechanizací bez těchto známek do center měst. Stále je co zlepšovat, především ve velkých městech, kde nás trápí doprava a je potřeba pokračovat intenzivně s výměnou starých neekologických kotlů v domácnostech. To je teď největší výzva, které čelíme a jestliže se povede tohle zlepšit, tak už to bude opravdu výborné. Ruku v ruce s ekonomickým tlakem na energie, ruku v ruce s nějakou rozumnou regulací, ruku v ruce s podporou ze státu, si myslím si, že bychom mohli do toho roku 2030 dosáhnout poměrně jako dalšího zlepšení a posunu v oblasti jako vlastně zlepšení ovzduší
a bez emisních zdrojů. Máte několik možností, jak jako ovlivňovat to svoje okolí. Jo. Tak to první je, že si zametete před vlastním prahem. To je podmínka nutná, jo, protože nemůžete kázat vodu a pít víno. Takže nejdřív prostě si vyčistit a udělat svoji firmu. Pak současně samozřejmě marketingové oddělení vaší firmy přijde a řekne, hele, to bychom mohli začít jako říkat zákazníkům, že jo? Natchnout naše zákazníky, že to děláme prostě. Jo? No a pak musí přijít zdravý rozum, protože pokud skutečně chcete změnit celý odvětví, tak ta tíha té zátěže se děje ve vašich výrobě. Jo? My třeba dneska jsme už sami sebe zoptimalizovali, ale 90% emisí vzniká prostě ve výrobě. A tam se používá metoda, teďka budu drsnej, dobrým slovem a namířenou pistolí. Dokážete víc než dobrým slovem. A ta namířená pistole pomyslná jsou vlastně vaše peníze. Jo. A vy řeknete, milí dodavatele, máme tady compliance. Prostě, jo, tady to jsou naše podmínky, za kterých my s váma budeme spolupracovat. A každý rok ty podmínky prostě změníte a upravíte a dáváte jim to dopředu a říkáte, takže jestli ještě chcete naše peníze, tak teď máme podmínku tuto a teď máme podmínku tuto. A my jsme začali s lidskýma právama, začali jsme s péčí o zaměstnance, s dětskou prací, se vzděláváním dětí. To byly vlastně začátky před 15-20 lety. A pak jsme přešli vlastně na čištění odpadních vod v textilu, tak byly ty jako tvrdý podmínky a teďka vlastně přecházíme na soběstačnost jako solární energie a vlastně samozásobení. No a to je cesta. No a teďka nový trend ve firmě je samozřejmě recyklace. Mě neuvěřitelně inspiroval vlastně Elon Musk. Jo. A to tím, že prostě frajer si vezme do hlavy, že poletí na Mars a víte co, jako celý svět se vohne. Aby se tak stalo, jo. A je to jednotlivec, jo. A tam mi došlo, že vlastně jako jedinec skutečně může změnit svět. Tak já to dělám jako malinkatým samozřejmě. A tak se snažím prostě změnit celý ten systém vlastně. A jako často lidi říkají, to nemůžeme dělat, my na to nemáme peníze, aby jsme mohli prostě dělat, no vůbec, jako, když to naopak uděláte dobře, tak na tom ještě vyděláte. Není tomu tak dávno, kdy jsme žili ve smogem a prachem znečištěných městech. Mnozí pamatují dny, kdy bylo zejména v zimě pro zdraví nebezpečné vycházet ven. V Evropě se podařilo tento problém téměř vymítit. Dnes jsme ale obklopeni jinými škodlivinami. Některé známe. Mnohé nebyly dosud probádány. Ale jsou kolem nás. A neměli bychom na ně zapomínat.